nejde, ale to, co je důležité, člověk by neměl jít za penězi. Protože když si řekne, já tu ekonomii chci dělat, aby vydělával hodně peněz, tak za prvé to není pravda, protože zdaleka ne každý ekonom vydělává hodně peněz. A za druhé upnout se na něco kvůli těm penězům, tak to je hrozná chyba. Protože to člověka to nebude bavit a nebude v tom nikdy dobrý. Musí člověk dělat něco, co ho baví, protože to, co ho baví, v tom může být skutečně dobrý. A když bude v něčem skutečně dobrý či dobrá, no tak ty peníze už pak přijdou sami. Mm-hmm. Jako určitý byprodukt toho, že ho to prostě ho nebo jí prostě baví. Mm-hmm. Takže prostě vybrat se to, co člověka baví a umět to rozpoznat. A k tomu je třeba určitá životní zkušenost, kterou podle mě člověk v tomhle raném věku nejlépe získá tím, že objede svět. Mm-hmm.